Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris a z našeho Let's Play z DLC Apocalypse. Nový sektor vytvořen. Bude to mít těžký teda ze začátku, jsem koukal na ty příjmy. Minus jedna jsem mu poslal 100 kreditů ještě, aby do začátku aspoň něco málo měl. Má teda vyvážený balán, nebo vyvážený zaměření, takže úplně na nic konkrétního se nezaměřuje. Jo, vidíte, to já jsem ty roboty chtěl někam přesunout, že? Asi na Vilkam. Asi Čeče, asi jo. Jo. OK, tady s vámi uděláme nějaký pak malý rošambo, tebe dáme sem, nebo to dáme sem. Dobře. A kde to bylo? Tady. Resettle na Vilkam. Třeba semlec. Brně. Se mi líbí, že to je taký automatický, to přesídlení. Minus 18,7% habitability. To ovlivňuje. Zajímavé. My máme docela dost minerálů, že bychom jim, protože on má... Teď už by neměl mít tak minus, má minus 1 stále. Mu tady postavil, že se mu do toho budu takhle jako montovat, ale proč ne? Postavím tohle. Do začátku. Tak. Tady je to postavený. Tak, to by tady dáme. Shipyard. A z tohohle ti tady dáme. Tady jako... To se mi líbí, tohle co udělali. Ale těch věcí tady je tolik. A těch slotů tak málo, že vybrat si něco opravdu... Si říkáte, že se bude hodit, tak není úplně jednoduchý. Možná by to chtělo, no určitě bude chtít něco vojenského spíš. Nějaký jump charge time, ne, to ne, shield hit points. Mně se líbí ty senzory, protože budeme vidět dál do toho jeho, toho. Máme tohle. Tak, tím pádem budeme upgradeovat ještě tady, co to je, engineering, jo, proč ne. Musíme vyvážení, zase už nemáme zase nic. Takže to bude chtít se tady postavit něco. Ono vlastně teďka, když to postavím, tak to bude patřit tomu sektoru, což ve výsledku asi ani úplně nevadí. Na druhou stranu, ať si to postaví sám, že jo? Takže pojedeme sem. Tak a vědecký lodi, děláte vy něco? Vy děláte úplný prd, že máme nějaký něco? To je mi k ničemu. A hele. Co to je? Scientist, Zulkar... OK. Počkej, on tady už... Ty děláš co? Ty neděláš nic. Ty máš level 5. Tak to vyzkoumej. Ou, piráti, zase na Orta mě, jo, Ortama bude asi další, nebude další, další bude tohle. Ortama prostě musí ještě vydržet nějakou dobu. Ono to stoupá trošku, ta síla těch pirátů, to je problém asi, to bude asi problém. Tak, budu muset asi přehodnotit priority teďka. To je nemilé, protože naše síla aktuálně, která tady zůstává, tak je... kolik? 954, to je málo. To je zatraceně málo.
No, než tam doletíš. My máme ty červí díry, s těma něco uděláme určitě. Protože mít možnost skákat odsaď sem, to by bylo super. Tím bychom urychlili tady ty přesuny. My máme tady, tady a tady červí díry. Uvidíme, uvidíme. Tak, jedna lodička, tady tohle. Našetříme nějaký prašule na... na... lodě. Přemýšlím si poslat tady tuhle... flotilu... zpět. Až tam dojede, tyhle, tak je... tak na mě zautočí nad Fankan. Jasně, jasně. Nadfankan otevřel hranice, než začal tenhle díl, tak je uzavřel mimochodem. Co vy děláte? Nic neděláte. Saky nudí. No, když jste takový zabitej. Tak, kolik máme? 419 na světu. Postavíme něco. Postavíme destroyer. Nebudeme čekat na cruiser, to bychom se nedočkali. The Galaxy... Nadfankan! Suggest entering a non-aggression pact. Já teda souhlasím s non-aggression paktem, kamaráde. Jak to vypadá s náma, hele? Jak to s náma vypadá? Minus 5, to není moc dobrý. Ale jsou receptive, což je dobrý. S tím bychom pak mohli něco udělat, ale až nám trošku... trošku stoupne... až nám stoupnou ty vztahy. Mohli obchodovat, ale to oni chtít nebudou asi. My jsme, no já už si samozřejmě nepamatuju, s kým jsem. Oni nechtějí stejně ani. Bychom mohli výzkumný nějaký projekt, což my jsme určitě napřed ve výzkumu. Hele, 69, 69, 57, ono nám to... No jasně no, my jim dáme tyhle víc. To se mi zase jako úplně nechce, hele. Podporovat takhle někoho. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Uvidíme, jak se to vyvrbí. Tak, hele, my máme ještě jednu colony ship, nemáme? Nemáme, my jsme prostě jenom minus 19. Výborně, 250. Máme ještě někde nějaký tyhle ty... ne. Construction project concluded. Tady má 4, to je frajer, tady jedna, tady, tak nic no. Nic asi nenalezneme, oni se vrátili zpátky, oni dělají totiž nájezdy jenom na Jurus a pak se vrátí zpátky no. Je v pohodě, ale 1097 to je slušný, počkáme na tohle, my máme tak nějak jako, máme lepší lodě. Takže vyrovnaná síla toho military power bude stejně pro nás... pro náš, nebo v náš prospěch hrát. Jasně, to by mohlo být dobrý. Pak vybereme asi něco, čím bychom podpořili... Oh, Ascension Perk. Shit, to by zase na hodinu výběr. Ach jo. Plus 2 sensor range, plus 5 starbase kapacity, to by se mi docela hodilo už. Research speed 10%, to není špatný. A to by bylo dobrý, to by bylo dobrý. Monthly unity, clear block cost, no ani ne. Core sector systems. Ale my už máme, počkej ty bláho, my máme plus. Ty vole, kde jsem to vzal? Už ani nevím. Bych teoreticky mohl zase zrušit ten sektor tady. A vzít to pod svoji správu. Ne, my budeme zakládat stejně spoustu jiných planet, takže to je jedno, ale...
To je dobrý. Edikty nejedu, protože jak se rozšiřuju, tak na to nemám influence. A to je všechno. Takže co se mi líbí? Mně se líbí určitě Starbase Capacity, teďka v tomhle případě. Research Speed. Tohle není špatný, ale asi to úplně není potřeba, když máme teďka 6 maximum. Leader level cup a Empire leader capacity. Leader capacity jsme zvedli. Level cup by nebyl špatný, ale asi to není úplně něco zásadního. Integration influence cost, taky nepotřebujeme. Hele, já půjdu do té Starbase, protože my jak to máme rozlehlý, tak bych budeme potřebovat víc. Tam jsem takový zhluk udělal a teď se mi to nechce bourat, takže uděláme tohle. A nám se to bude hodit totiž, protože tady tohle budeme zabírat, tohle budeme asi zabírat a tohle budeme zabírat a budeme tam potřebovat jako docela dost těch Starbase, takže to se bez pochyby hodit bude. Hele, my můžeme na světu postavit další destroyer. Tak. Mezitím si postavíme, protože my máme sice influence, ale než tam pojedeme, než to se nelíbí tady toho jeho rozšiřování. Já to prostě zaberu teďka už. Jo, oni jsou tady zase dva. Ne, hoši. Nikam. Ty pojedeš sem. A postavíš tohle, tak. Ty pojedeš sem. System survey concluded. Kde pak? Na Temu. Se blížíme ke Commonwealth of Men. Kde to je? Kde seš? Tady seš. Co bych ti tam postavil? Kde pak jsme se střetli? Jo, on zase dělá nájezd. OK. No nám přijíždí teďka ta jedna. Výborně, výborně, výborně. Tebe nechci a tebe dáme dohromady. Je to postavený? Na světu je to postavený. Dobře, research, vybereme research. Planetary Shield Generator. Hezké, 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 hezké. Ale hezké. Odbouchneme asi tohle, to možná. Hyperdrive. Co ono to dělá v podstatě? Jaký to má, jakou to má výhodu? Dramaticky to zlepšuje, OK. Tady, minus 50% charge, tak ale 10 000 to je docela dost. Hele, dáme to postupně všechno. Třetí flotila se vydá na Jurus a pak na Piráty. Hello. Co jste zač? Jo, to jsou tihle ctí. Co po vás chtějí? Já nás chtějí zautočit určitě. No, 500 energy kreditů, to jako asi hele nevím, to ne. Kde oni jsou? Jak se to vůbec jmenovalo? Počkejte, nechte mě chvilku být, jak se to jmenovalo? Hele, plus jedna, už jsme snad fankanem, to je fajn. To jsou tihle, že jo, freeholders. Jo, pak tady totiž už nikdo jiný není, pak jenom tyhle ty reavers. To jsou obchodníci, to jsou umělci. Jo, to jsou oni a Sildian Freeholders, se nemůžu přiblížit, Sildian Freeholders, pak jste. Tady jste. Ps. Pošlu flotilu a bude po vás. Počkej, proč se vrátili zase? Ne, nevrátili, oni tam ještě... Jo, oni jedou jakože... jinam, tak to jo. Tady máme úplně neobjevený vesmír.
station. Offline. Tak pojď. Tak pojď. No nemají šanci. Nemají šanci. My máme křižník. Tady máme křižník. Nějaký ztráty budou, ale s tím se počítá. Tohle bude spíš takový konečný řešení pirátů. Už to tam zaberu, už máme influence, bude brzo. Pošleme tam flotilu. Tady určitě pošleme science ship. No, ty jsi teda pekelně daleko, kamaráde. To už je blíž tenhle. Pš. Ty vole. Tak jo, no, tak to pojď vyzkoumat a tady nic není, co? No, teďka dorazila pátá flotila, to je úžasný. Jeďte na Ortamu, zničte to tam, construction ship se připraví na Jurusu, sem. Kdo nám povýšil? Guvernér, Tiffany, jo, to je ta nová guvernérka, že jo, jasně. Ta nám povýšila, planety, sektory, minus jedna jsou stále. Mají tisíce energy kreditů, to je krásný. Ty už jedou ve velkým. Můžu se na něco zaměřit, speciálně food production, generating research. A ten research dostáváme my. This is the research new technology we can increase our output by building physics. Tady nepíšou, jak je to. To dostáváme asi my přímo. No problém je, že tenhle sektor je tvořený převážně roboty, takže tam úplně... necháme to vyváženě. Nemusíme to hrotit zbytečně. Tak. Jo, zautočte. Na Sietu postavíme cruiser. Tak, to jsem šetřil teďka. A budeme pokračovat pak ve výstavbě tady těchhle z těch věcí. System survey concluded. Wait what? Ona tam byla druhá flotila? OK, to je zrada. Ta byla druhá flotila. Já si to nevšim. Dobrý, tak to jsme přišli o flotilu. Ups. Oni se přizpůsobujou, piráti. Tam vznikla okamžitě, to se nikdy nestalo, to je dobrý, vědec fyziky, to není dobrý, kamaráde, hele, máte tady někdo nějakou zkušenost s fyzikou? Ne, ty máš engineering, a ty máš society, ty máš research speed, tebe tam dáme, jasně. Máš si se jenom jednu hvězdičku, ale se rád dělat. Oni ji nezničili, ona se stáhla. To je výhoda teďka toho novýho peče, že úplně o ní nepřijdete. Tady musíme ale najít novýho vědce. To je skvělý, takže budeme brát nejmladšího, 30 let, bereme. Tak. Jasně, takže jsme se evakuovali z boje. Tak piráti nám začínají trošku... What the hell? Jo, to jsou ti freeholders, oni mají 7000 flotilu. OK.
A není dobrý, ale. Construction chip. Construction chip. Construction chip. Stáhujeme se. Začíná se nám to trošku bortit. To znamená, že ty jste tady, vy jste tady a vy okamžitě pojedete na svět. Vy jste tady. Tak, evading hostiles, to je super. Oni se dostali na bytám, oni jsou tam nějak rychle, ty bláho. To bude zajímavé. To bude zajímavé. Hele, nechcete ještě těch 500 těch energy kreditů? Nechcete ještě těch 500 kreditů? To by bylo jako dobrý, nechcete... Počkej, ono už to bylo 1000, aha, ok, tak nic. Jo, a už jsou pryč? Aha, oni se prostě objevějí, když jim nezaplatíte, tak budou vás ničit. Ale když to nevezmete hnedka, tak ta cena se zdvojnásobí. To je zajímavý, to se mi docela líbí. Star Fortress. Musíme trošku zvednout naši flotilu. Piráti zase lezou sem, to se mi nelíbí. Na světu je postavený ten cruiser, sakra, už. Není. Tak, kurá, už je. Oni rozdělili tu flotilu. 319 byly tady power. Dobře, vy... Vy se možná teda nikam nestahujte asi. Vy se stáhněte na zem spíš. Tak a ta je stále ještě nezvěstná, ta flotila. Construction shipy se nikam nestahujou teda nakonec. Vraťte se, zbabělci. Tak a my musíme vybudovat další svět. Destroyer. Jo, to už skončilo. Tohle tady. Tak. Research concluded. Oh. Oh. Nový special project. Počkej. Rixim. To není. Že by tohle? Je to ono. Helmese. Konečně. Gagarin, ty jsi ten novej, to máš smůlu, Frici. No spíš já mám smůlu teda evidentně. A pa. Tebe tam pošleme. Tak, vyzkoumej to. A výzkum, jasně, superově to rychle vyzkoumala hluka. Auxiliary fire control, chance to hit 5%, to je dobrý, to jsou jaké drobnosti, které nám to vylepší, ale dáme si X-ray laser. Jasně. Na světu samej výzkum dokončený. Hypercoms Forum, Unity Output 10%, Alien Zoo, budova, hele, populace, happiness, migration, attraction, to nechci, oni budou odcházet z těch mých zajetých světů, ale ne, proč ne, happiness to bude fajn, 4 society, 4 Unity, ale taky už chci všechno vyzkoumat, dáme tohle, se líbí tyhle speciální budovy. Kam zdrhl? Hlavně kde máme tu naši tu? Jo, počkej, on jel vlastně sem, že jo? On jel sem, tak to ne. To ne. A kde máme nějaký volnýho? Tebe máme volnýho. Tebe máme až tady, to je skvělý, no tak. A jedno, pojď se vrátit zpátky. Co je tady? Deldar. Kinetic weapon damage 15%, jo, to je ono. Hele, třetí flotila se objevila. No, výborně.
To jsem potřeboval. Tak, ty zmizeli, tak se vraťte na Ortamu. Nevím, kde se objeví. Ale tohle už není teďka vaše starost, to už si pak převezme první flotila. Tak, kdo je zase? Co je zase nefunkční? Tohle nefunkční. No, to si může být nefunkční, to teďka asi nevyřešíme. Tam zase lidi migrujou. Jo, tady určitě potřebuju tohle. Tady jídlo docela dost. Tak, kde se tvoří nová populace? Zde. A co tady postavíme? Zatím bych to viděl asi na Stronghold. Super. Tak, to jsem zvědavý, kolik bude na Ortamě. Nikdo. Oni zmizeli úplně. Superové. Hele, ty odměny z toho jsou čím dál tím menší. Vy... Zaberte to už. Vy sem. Vy tady zůstaňte. Ne, vy tady zůstaňte. Tak, na světu další destroyer. Zde... Kde to vůbec jsme? Tady jsme. Můžu stavit... Lepší tohle. Tak... A... Překvapivě Nadfankan nebude úplně největším ohrožením, jak jsem myslel. Výborně, takže běháme je zabranej. Tohle bude muset upgradeovat, potřebujeme minerály. Tohle to vylepšit, tohle to nevylepšíš, nemáme minerály, dobře. A flotila někam zmizela, ta pirátská. Úžasné. Hledat ji asi úplně nebudu. Tak, to je výborně. Tady se to staví. Máme destroyery. Proč jsou rozpojený? Jo, protože já jsem ho vlastně zastavil v půli cesty. Jo, anomálie, vyskoumej. Dlouho jsme neměli žádnou pořádnou anomálii, co se to postavilo? Jo, tohle. Ale výborně, výzkum další alienzů. Tak. A core system solo plus 1. Chip upkeep, to se bude hodit docela, ale... Se nemyslím, že tohle je úplně tak zásadní zase na druhou stranu. Máme tohle. Tak. To už je naše, hurá, sláva, konečně, to znamená flotila může jet na svět, zpátky se upgradeovat a my potřebujeme začít co? My potřebujeme začít budovat nebo zvednout produkci energy kreditů, protože to je úplně v háji, zvlášť když jsme zaplatili výpalný víceméně.
Fascinating. Tohle nám asi nepomůže, to je vlastně v sektoru, tak to je smůla. Hele, jednu, tady je těch lidí úplně zbytečně moc, to znamená, ty pojď sem, protože tady budeme zabírat tyhle sektory. Tohle je docela pěkný. Tak. Výborně. Tak. Kolik my tak máme zhruba sílu těch flotil spojených? To je 2200, 2800. No, takových 2000, 3300, 400, něco takového. Nic moc. Nic moc. Bude to chtít zásadně vylepšit. A už se nám objevili piráti. Kde pak jste se nám objevili, hoši? Tady se nám objevili a jsou na 16 z těch 40. To je vtipné. To mě začíná velice mírně nebavit. Fuck. On je vtipný, že... Oni... Teďka to chápu, oni... Utekli, jo? Tak založili někde novou tu, i když nevím teda, jak si dostali přes... Oni byli tady, pak zmizeli, takže museli jít někam sem. A ty se objevili tady. Tady bych je zaznamenal, kdyby byli. Jo, tak to budeš objíždět teda slušně, kamaráde. 1124, to není hezký, ale máme docela dost peněz. Takže to uděláme takhle. Tak. Peníze ale musíme využít, no, minerály musíme využít ale na tohle. Protože energie málo. No, s pirátama bude ještě sranda. Už zase změnil trasu, ho tady zase vyruší, takže tady bude takhle pendlovat jak idiot. Škoda. Dá se to? To se asi nedá, co? Jakoby přiřadit construction ship nějakému sektoru. Říct, ale vemte si ho. Vemte si tuhle loď. Je to vaše. Tak, tohle potřebujeme kolonizovat, tohle potřebujeme kolonizovat, s tímhle si potřebujeme poradit, tohle dá začíná štvát, jo, je toho dost, je toho, není toho málo. Ty se flákáš, že jo, já jsem tě chtěl poslat ale domů, co? Takhle jsem tě chtěl poslat. Jasně. Jasně. Super. 1-4 flotila proti 1-6, to nebude dobrý. To nebude dobrý. Takže dáme další cruiser. Tak. Jo. A my už ale zásadně musíme řešit výstavbu těch energy kreditů. To uděláme asi jinak totiž. My to uděláme asi teďka takhle. 75% to. To je dobrý, hele. Dík, vezmu si to. Tak, máme naše tříno zase. Takhle se to dělá. Vysajete zásoby sektoru. Defense platform, hull points 500. Já nestavím žádný defense platformy teda. Robotic Assault Army a droid.
No. Tady už se začínáme blížit tomu, co jsem chtěl. Či bláho. Fusion missiles by to chtělo, co? Máme tohle. To je rare a zmizí nám to. Fusion missiles nám nezmizí. Objeví se i příště. A příště bude taky další epizoda, protože já vám teďka děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris, ze našeho Let's Play z Apocalypse. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.